Ty byty, které dneska budeme natáčet, jsou naprosto unikátní a já se nemůžu dočkat toho, až se podíváme dovnitř. Tady v té místnosti bude kinosál. Tady za mnou v tom prostoru se nachází 18-metrový bazén. Sauna, pára a samozřejmě i masáže. Osvětlení se ovládá přes tenhle ten tablet. Tenhle ten obývací pokoj je ze dvou stran obklopený prakticky vlastně jenom sklem. Na dnešní den jsem nemohl dospat a až uvidíte, co budeme točit, pochopíte proč. Za normálních okolností bych vám ukázal, co se nachází i v okolí. Ale cokoliv by to bylo, by ani pokotníky nesahlo tomu, co uvidíte uvnitř. Nacházíme se v pražských Modřanech a za mnou se právě dokončuje budova Vanguard. Ačkoliv se stále ještě jedná o stavbu, my máme možnost nahlédnout dovnitř a natočit si 3 vzorové lofty. Věřte tomu nebo ne, ale v Česku jste určitě něco podobného ještě neviděli. Ty byty, které dneska budeme natáčet, jsou naprosto unikátní a já se nemůžu dočkat toho, až se podíváme dovnitř. Dream it, make it, live it. Jak jsem říkal, jedná se o stavbu, takže musíme dodržovat i bezpečnostní opatření. Takže helma, reflexní vesta a vchod, který použijeme, nebude ten hlavní, ale takový speciální, utajený, tady přes ten kontejner, který právě slouží pro návštěvy, pro investory, pro lidi, kteří by si to chtěli koupit, aby nemuseli chodit přes tu stavbu, ale tímhletím speciálním kodem, který míří rovnou do wellness. Jako první ze společných prostor navštívíme tak tu posilovnu, která vypadá, že má úplně všechno, co by takový klasický bodybuilder asi potřeboval. Yeah. Please tell me that I can't. A samozřejmě u posilovny smí chybět koupelna a toalety. Tady na tom místě je příprava na tablet, přes který si budete moct pouštět hudbu, abyste se tady cítili jako doma. Tady v té místnosti bude kinosál, který se právě teď dokončuje. Myslím si, že každý, kdo tady bude mít byt, tak bude mít doma úplně obrovskou televizi nebo třeba plátno, ale pokud by přesto byl někdo, kdo by si chtěl zažít atmosféru domácího kina, opravdu domácího kina, nejenom v uvozovkách, tak má možnost využít tenhle ten kinosál. Tady za mnou v tom prostoru se nachází 18-metrový bazén, který samozřejmě všichni rezidenti budou moct taky využívat. A dostanou se do něj přes tohleto zařízení, který snímá váš obličej, takže přes Face ID, případně přes čip, který přiložíte se. Osmnáctimetrový prosklený bazén s takovýmto ambientním osvětlením. Samozřejmě je teda ta výřivka, která je hned vedle. Sauna, pára, sprchy, odpočinkárna a samozřejmě i masáže. Když se to tady stavilo a navrhovalo, tak se myslelo na to, aby to nebylo jen tak něco obyčejného. A to i v případě třeba té sauny nebo páry, protože když se podíváte tady do té páry, tak tady je úplně nádherný strop s takovýmhle osvětlením. Když vstoupíte do tohle loftu, objevíte se ve vstupní hale, která má po pravé straně takovouhle vestavenou skříň s obrovským zrcadlem. Po levé straně je takový trošku schovaný vchod na toaletu. Když se podíváte před sebe, tak už krásně vidíte až na terasu a do obývacího pokoje. Tady ta vestavená skříň s tímhletím obrovským zrcadlem sobě neskrývá police, do kterých byste mohli uložit oblečení, ale spíš takový jako technický záležitosti. Kam si budete ukládat oblečení, jsou tyhle ty skříně, které jsou naprosto famózní. Hned vedle té vestavěné skříně se nachází šatna lomeno technická místnost, to asi záleží, jak byste je chtěli využít vy. Každopádně možnost připojení pračky se sušičkou tady je, pak jsou tady samozřejmě police a určitě se sem vejde i spousta oblečení. Z té studní haly se dostáváme do obývacího pokoje a kuchyňského kouta, který je součástí toho boxu, který je tady umístěný. Z jedné strany je vstup na tu toaletu, z druhé strany je vstup do koupelny, šatna a skříně, které jsme si ukázali. Tady z toho čela je to kuchyňský kout a nahoře je ložnice.
Tenhle ten kuchyňský kout nabízí spoustu místa pro přípravu pokrmů, spoustu místa pro uložení nádobí. V takovýhle domácnosti nemůže chybět myčka nádobí, vestavěné spotřebiče jako lednička, mrazák, supermoderní trouba, indukční deska s digestoří, která je umístěná v tomhle tom prostoru. To znamená, že páry vám nejdou nahoru, ale jsou z těch hrnců odsávány sem do tohletoho středu. A samozřejmě vinotéka, která udrží vaše vína přesně na takové teplotě a vlhkosti, jakou mají mít. Skvěle řešený mi přijde tady ten jídelní stůl, který je až pro 3, možná i 4 osoby, sem by se vešla ještě jedna židle, který tak trochu vlastně jako vypadá jako barový stolek, ale ne výškou, protože je na klasický židle, dá se u něj normálně sedět na normálních židlích, ne na těch barových. Obývací pokoj je místnost, ve které budete trávit určitě nejvíc času. To platí obecně ve všech možných bytech, ale v tomhle tom extra, protože tenhle ten obývací pokoj je ze dvou stran obklopený prakticky vlastně jenom sklem. Přes tyhle ty dva vchody se dostanete na vaši terasu, která ještě není hotová, ale už teď vidím, že ten výhled, který z ní budete mít, bude naprosto skvělý. Vzhledem k tomu, že se ta terasa ještě dodělává, tak tam nebudu chodit, abych jim neposunul tady ty terčíky, které tam mají už připravený na dlažbu. Ale nakouknout můžeme. Nesmí tady chybět designový osvětlení a strašně se mi líbí to, jak je to v celý v industriálním stylu, protože logicky je to loft. Všechny sítě, které tady vidíte, jsou vlastně přiznané, jak tady třeba kabely k tým kamerám, ventilace, veškerý další elektrorozvory a tak dále. Osvětlení se ovládá přes tenhle ten tablet. Jo, koukám, že nejenom osvětlení, ale i třeba větrání, teplota, venkovní stínění a tak dále a tak dále. Samozřejmě to záleží na tom, co všechno tady v tom bytě budete mít, ale čerpám z toho, co tady teď vidím, co je k dispozici. Nastavení vlhkosti vzduchu, to je zajímavé. Tady se nachází toaleta, která má vlastní umyvadlo, zrcadlo a samozřejmě záchod. Za těmihle dveřmi se schovává koupelna, která vlastně kopíruje ten styl a ten nádech celého toho bytu. Je tady sprchový kout, možnost si odkládat ručníky, vertikální topení, krásný zrcadlo, ve kterým se ráno budete vzhlížet, celkem velký umyvadlo a úložný prostor na ručníky, případně cokoliv dalšího. U té koupelny není zase až tak co řešit, mnohem zajímavější je to tady nahoře, to je ta ložnice. Pokud jste byli pozorní, tak jste si mohli všimnout, že tady v té stěně jsou schované schody. Takže abychom se dostali do té ložnice, musíme je vytáhnout a to pomocí toho tabletu, který jste viděli před chvílí. Postel, ve které se pohodlně vyspí dva lidé a díky tomu, že je zapuštěná v té konstrukci, se nemusíte bát, že byste z ní spadli. Ten výhled, který ráno budete mít, když se probudíte, je vlastně úplně stejný jako z toho obývacího pokoje. To znamená na tu zeleň před váma. Za čelem té postele se nachází ještě další prostor, který teď aktuálně tady v tomhletom bytě není úplně využitý, ale myslím si, že by se dal využít ještě třeba na další postel, anebo případně něco úplně jiného, co by vás napadlo. A co víc k ložnici dodat? Tenhle ten konkrétní loft navrhovali designéři ze studia UX. Má nějakých 57,6 m čtverečních podlahové plochy, terasa pak dalších 30 m čtverečních. Lofty jako tento o dispozici 1KK se v surovém stavu, nevybavené, s prázdnými stěnami, bez úprav, pohybují od 10 do 20 milionů korun. Tento vzorový, tak jak jste ho viděli, ještě není naceněn. Pokud byste měli o koupi zájem, podívejte se na stránky vanguardprague.psn.cz. Odkaz najdete pod tímto videem. No a co vy? Máte nemovitost, kterou byste tímhletím způsobem chtěli ukázat? Pokud ano, napište mi na e-mail, který je uvedený pod každým videem. No a třeba příště budeme natáčet přímo u vás. Mějte se hezky a u dalšího videa. Čau.